Johana. Jaroslav Dušek ve studiu Rádia Hana. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne. V Olomouci hrajete 4 a pátou dohodu. Jak znáte naše město? Máte tady nějaké oblíbené místo? Tady je spousta míst pěkných. Olomouc, my sem jezdíme s Honzou Bornou, jsme sem začali jezdit, když nás pozval Pavel Konečný do divadla hudby. Někdy před, kdy to bylo, no prostě bylo mi 20, no tak před 40 lety. Takže si mězdíme 40 let a máme tady mnoho různých zákoutí. A to jsou tajná, ta vám říkat nebudu, aby mě tam nikdo nehledal. A o čem jsou čtyři dohody pro ty, kteří to třeba dnes slyší poprvé? Je to o odevzdávání osobní moci, o tom, jak jako bytost se rodíme jako božská bytost, jako čisté božství, které tedy vzniká s spojením spermie a vajíčka. To božství pracuje, umí to všechno samo. Umí vytvořit to tělo, umí se narodit, umí se porodit, umí najít bradavku, potom ještě po narození umí vyšplohat po té mamince. A toto božství se podle toho tolteckého pojetí obléká do lidské podoby podle toho, kde se narodí to božství, v kterém místě planety, v kterém čase planety, v jaké epoše. A tehdy platí nějaká pravidla o tom, jak má vypadat lidská podoba, jak mají lidi být oblečeni, jak mají mluvit, jak se mají chovat. A teď to božství, divoké božství, ta esence života, ta energie, začne se tedy oblékat do té lidské podoby, což se děje pomocí ochočování. Oni naši výchovu označují slovem ochočování. A toto ochočování postupně jak si způsobuje zvláštní proces, kdy ta původně božská divoká bytost, divočina sama, život sám, začne jak si sebe sama vnímat jako něco omezeného, jako něco dočasného, jako něco, co musí plnit nějaké pokyny nebo nařízení nebo nějaké jako představy splňovat rodičů, okolí a tak dále. No a teď se hraje ta hra, jakým způsobem se do toho necháme vtáhnout nebo ne. A na cestě k tomu, abyste se vzdal svého božství, vás čekají takové určité okamžiky, kdy jste žádán, abyste odevzdal svoji osobní moc, svoji osobní sílu. Protože osobní sílu vám nemůže někdo vzít násilím, vy musíte vyjádřit souhlas. Je, takže jste jaksi tlačen k tomu souhlasu. Jo? Je to takový zajímavý způsob, jak to vypadá, že vy dobrovolně se teda rozhodnete, dáte souhlas, ale ve skutečnosti neustále vás někdo tak dlouho otravuje, až ten souhlas tedy buď to dáte nebo nedáte. To už záleží na vás. Ale protože to začne v dětství, v útlém dětství, někdy brzy, ve, okolo toho. No vlastně je to okolo toho, kdy se učíte mluvit. Tak tam hned záhy pomocí slov a věd jste vtahován do toho světa jakoby civilizace, do toho světa nějakých myšlenek a tam už dáváte určité souhlasy nebo nesouhlasy k té manipulaci. No a protože si na to zvyknete, tak pak už ty souhlasy dáváte, tak jakoby automaticky považujete to, že takhle to prostě je, takový je život, jinak to nejde, to, co to se musí. A ti toltéci upozorňují, že nevždy se to musí, že nevždy vždy člověk jaksi je povinen následovat nějaký ten společenský mainstream, ty názory a že je vždycky dobré se ptát toho božství v sobě, které nikdy tedy neodejde, nezahyne, může být pouze jakoby utlumeno nebo zavřeno, omotáno ohrádkou toho myšlení, těch myšlenek, té civilizační krusty, tak se ptát toho božství, co si o tom myslí, co na to říká, jak to pociťuje, pracovat s intuicí, No a jak si neodevzdávat tu osobní moc, tak automaticky, tak snadno, jak by si ten systém přál, tak takhle je to asi v kostce. A ty čtyři dohody jsou takové čtyři navi navigace, čtyři navigátory, které se týkají čtyřech oblastí toho ochočování. Pokud jsem dobře hledal, vy jste taky v 90. letech tuším spěrem vysílal v nějakém rádiu soukromém? Za... No my jsme vysílali v několika rádiích. My jsme byli v rádiu Mama, mhm. vysílali jsme normálně na stanici Praha, my jsme měli, já jsem moderoval páteční odpoledne na stanici Praha, tehdy dneska je to dvojka takzvaná, tehdy to byla Praha a byla to velká revoluce, že my jsme tam dělali od dvou hodin odpoledne do večera, do šesti, do sedmi. Měli jsme svůj blog, já byl moderátor, byl jsem zaměstnanec Českého rozhlasu, byl jsem redaktorem a vysílali jsme takové hodně divoké vysílání, které některé posluchače překvapilo. Když jsme u tak tak hrajete improvizační představení Malá vizita. Je to Tedy opravdu čistá improvizace. Nevím, co myslíte slovy čistá improvizace, ale to představení je tak, že předem není domluveno vůbec nic a všechno, co vidíte, vzniká na tom jevišti. Tak, jak to vidíte, tak to vzniká. Jak prožíváte letošní leto? Natáčíte číslo Teď natáčím, no. Teďka natáčím film Přání k narozeninám a od září mám natáčet film Robin, pakliže teda se bude natáčet, tedy se to nějak odložilo o měsíc, to natáčení. A to, tomu se říká věnuju, protože točíme docela hodně, téměř tedy, teď jsem každý den natáčel, pak na chvilku možná někam odjedu, pak se se vrátím a potom hrajeme na Severní Moravě, Velké Karlovice, Frenštát, pak přejíždíme do Luhačovice, do Zlína, hrajeme poslední týden v srpnu, tady se budeme pohybovat v regionu na Moravě, a budeme hrát čtyři dohody, pátou dohodu a vizitu. Loni má vyšla knížka První dotek s Pavlínou Brzákovou. O čem je? Mm -hmm. No, to je o tom prvním doteku. To je o tom, jak jako se vás dotkne. Kdo se vás dotkne jako první, když se narodíte, když to božství vstoupí do tohoto prostoru, dejme tomu, hmoty nebo to je jakoby reality nějaké, které věříme, že existuje, tak toto božství začne být jak, jaksi hmm, vtahováno nebo vítáno. Buď to tím, že se vás jako první dotkne maminka, nebo tatínek, nebo oba jako rodiče, a nebo se vás dotkne nějaký třeba porodník, reprezentant toho systému. A teď je ta knížka o tom, zda to může mít nějaký vliv a jaký, když se vás dotkne ten nebo onen. Protože když třeba děláte takový ty, ty, imprinting u dravců, tak když, se, když dravec se narodí a jako první uvidí člověka, jako prvního, tak ho považuje za svého rodiče a vlastně od té chvíle to je ten jeho rodič. On, on ho považuje za někoho sobě blízkého. No a tak tam jako si tak hrajeme s představou, že když se vás dotkne maminka nebo tatínek, tak zůstáváte tou divokou bytostí do, z velké části, pokud maminka s tatínkem nejsou silní reprezentanti systému, anebo se vás dotkne systém, porodník, doktor, lékař, někdo takový, a možná se pak ten systém stává vaším rodičem. A vy potom ho považujete za tu autoritu, které věříte. A vlastně si tam hrajeme s takovými jako představami, čemu pak věříte, proč tomu věříte, kdo vás takhle se první jakoby dotkl a vtáhl do tohohle toho světa. zhruba o tom to je. Vaše dětství bylo jaké? Dětství já si pamatuju krásné. Ale o tom jsem mluvil tolikrát a tak podrobně, že teď se mi to nechce nějak rozvíjet. Tak jaký jste děda? To já nevím, to se ptejte vnoučat. Mám jich sedm, takže byste měl sedm různých svědectví. Ty, ty, ten Eda by vám ještě asi nic neřekl, ten je malinkatej, ale ti první těm už je 16, 14, 12. Máme takovýhle kousky už doma. Takže je to pět kluků a dvě dívky to se ptejte jich, jaký já jsem děda. V divadle Kampa natáčíte pořád Dušeka, kam si zvete různé hosty, na koho třeba v poslední době vzpomínáte a proč, nebo koho můžeme očekávat? Teďka budu v neděli s Ondřejem Kloučkem, budeme mluvit o starých řemeslech a o včelách. Co teď čtete? Máte něco rozečteného? Já tak čtu na Mátkově nebo tak na Přeskáčku, Teď nemám rozečteného nic takového, že bych to četl od začátku do konce, že bych se tím zabýval. Hodně knížek mě lidé posílají, buď to těch, které sami napsali, anebo se jim líbí. Takže mám takový štos knih, které jsem ještě nestihl. Já mám spíš, bych vám mohl povídat, co všechno nestíhám přečíst. No a teď jsem se listoval knihou Invisible Rainbow, neviditelná duha, ta se týká takových těch teorií o tom, jak nás ovlivňuje elektromagnetické vlnění, jakým způsobem. Česky to myslím ještě není tak jsem to měl v angličtině a já nevládnu nějak zvlášť angličtinou, tak se jenom tak jako prolistoval spíš názvy kapitol a tak. Protože já o spoustě těch věcech vím a vím, že tak jsou. Tady ty knihy jsou spíš pro lidi, kteří buď tomu nevěří a dozvědí se to podrobně, vědecky, prokázaně, anebo je to pro lidi, kteří třeba potřebují ty důkazy, takové ty jako ty vědecké, jsou takový nerozhodnutí, nevědí, jak to je, tak pro ty jsou takovéhle knížky. Skvělá věc, no. Neviditelná duha. Půjčil mi to pan Radovan Dluhý Smith, tady z Olomouce, který taky dělal Dušika se mnou vlastně dvakrát jsme už spolu vysílali. To bylo moc pěkný. Tak od něj jsem měl tuhle tu pozoruhodnou knížku. Co si přát do následujících měsíců a léta? Ještě než tohleto rozjedeme, tak vám řeknu taky, co jsem četl, co jsem načetl. Či já jsem načetl knihu, která vlastně teď vyšla 17. července nedávno. Já jsem dostal včera do ruky první vylisovaná CDčka. Ono jinak je to na internetu, že si to můžete stáhnout. A je to kniha Davida Hawkinse Vzestup po úrovních věd. My jsme tu audioknihu, ten název jsme změnili a jmenuje se to Průvodce úrovněmi vědomí. A to jsem četl teda důkladně, tuhle knihu, poněž jsem ji načítal na hlas. A to je knížka, kterou bych doporučil každému. A ta bych mu přál do těch následujících měsíců, aby si ji přečet, protože v ní je mnoho velmi podnětných informací a zpráv o tom, jak se tvoří hladiny vědomí, úrovně vědomí, jak tím můžeme postupovat a jak, jak neuvíznout v těch nižších úrovních vědomí strachu, obav, hněvu, vzteku, píchy, jak prostě neuvíznout v těchto těch prazvláštních právě ochočovacích systémech. Takže ono to krásně ladí s tím tolteckým pojetím čtyř dohod, ale je to rozpracováno zase jaksi podrobně do té naší civilizační zóny psychiatrem Davidem Hawkinsem. Tak tohle to bych doporučil do následujících měsíců klidnou, důkladnou četbu nebo poslech, aby člověk si mohl uvědomit, ve které hladině vědomí vlastně přetrvává většinu dne většina lidí si, nebo já nevím, to teďka už tady říkám nějakou domněnku, mnoho lidí prostě si vůbec neuvědomuje, že se pohybují v určité úrovni vědomí, kterou lze vlastně zvenku popsat. Jak ten Hawkins to udělal, on popsal ty úrovně vědomí. A někdo třeba žije v úrovni strachu, někdo žije v úrovni studu, někdo žije v úrovni sebezahambení, někdo v úrovni hněvu. Jo? A teď ten člověk si to ne, je tak pohlcen to úrovní vědomí, že si myslí, že to je realita. On si myslí, že to je svět a že ten svět takhle prostě vypadá. No a tahle knížka nás vede k tomu, abychom se pokusili posunout se po různých úrovních vědomí, proskoumat je, podívat se, ve kterých je nám dobře a v té úrovni vědomí, začít pěstovat to, že se tam udržujeme, že, že najednou vědomě teda třeba se mi nechce setrvávat v úrovni hněvu nebo strachu nebo takových věcí, takže začnete pěstovat úroveň jinou, lásky, úroveň klidu, úroveň radosti, jo, harmonické úrovně. No a takhle ta knížka je o tom, že to každý může udělat. Že vlastně, když jsme teďka v rádiu, tak Hawkins to přirovnává rozhlasovým stanicím, že třeba vysílá rádio strach nebo vysílá rádio vztek a vysílá rádio Pícha, a taky vysílá rádio Láska nebo rádio Radost, rádio Mama, rádio Klid. Jo? A teď jde o to, kterou tu stanici posloucháme. A najednou třeba zjistíme, že furt posloucháme hněv nebo reptání, nebo posloucháme ten strach a zauvažujeme, zda bychom neskusili přeladit třeba na úroveň odvaha, jo? nebo na úroveň přijetí, smíření. A teď zkoušíme, jestli nám to lahodí, ta stanice, jestli jakoby k nám promlouvá, anebo jestli řekneme, tak to jsou plky, žvásty, keci, zpátky do hněvu, zpátky do toho vsteku, zpátky, nebo tohle to nebudu poslouchat, z toho jde strach, tady ti lidé říkají, že mohou být svobodní, tak to snad ne, jo, hop, zpátky do strachu. Jo? Tak, takhle si s tím můžeme hrát a když jsme v rádiu, tak si to můžeme představit jako rozhlasové stanice. Říká na rádiu Hana Jaroslav Dušek. Děkuju a hezký den. Hana a její sestry, jak říká Woody Ellen. Zdravím vás. Naschledanou. Di O Hana.